Že by si ještě potykali. Jo! Obrovský aplaus! Nebožel, sežer ho! Utíkej, utíkej! Honí tě kosor divokej! Jo! Tak je to správná technika jízdy. Vůbec se toho neboj. Nebojí se toho. Jde do toho naplno. Zkouší svou techniku. Jo! Rozsekej ho na maděru. A máme tady finish. Obrovský potlesk, dámy a pánové, tohleto. Tohle bylo Yeah.
Oh,
Kolik ran?